Tady začíná silnice z Příbrami do Hluboše, směr Jince. Tady zatím je relativně jako dost děr, ale pořád je to tak nějak v normě. No, tady začíná krásný nový úsek. Který hnedle zase končí. Začíná tankodrom. Utrpení a bída. A zde začíná vůbec ten nejhorší úsek. Úplně rozpadlý krajnice na obou stranách. Záplata před záplatou, neuvěřitelně hluboký díry, je to opravdu utrpení. Nechápu, proč to takovou dobu nikdo neřeší a neopraví se. Tak zase příště, ahoj.